máte ty propisky? Já mám bílou, mám krásně na tom drží v pohodě, to jsou takový ty... A bude to vidět? Bude. Naposled v duši, vej. Není zač. Když vysí, Bys tam udělal vlajkou. to je vlastně, je to jinak, než když si to sklopí, že jo. Tak. A ještě tou bílou udělají bílou. Aha. Teď vrna. Nebo stříbrnou bílou. Co mám dělat teďka? Držet jenom, jo? Tak jako kokot. A nevíš o tom, že ti podepisujou přilbu. Jo. Jako kdyby nic. Tak. Tak. To nebylo ono úplně. Teď se hezky usměješ. To je na... Podpora filmu o vojácích. O jaký? O našich. Ne, o ruských. Moc? Jedním slovem strašně moc. Už seš. Ona mě pak počmárala. To je vagor. To je těžký. Zkusíte, A hezky se vyfoť, hezky se usměj. Hezky se usměj. Neumím. Já mám. Počkej, to je jenom Opravdu, ale to oni mají... To je strašně těžký. Mně to je malý dokonce. Trošku zatáhnu břicho, jak se na vojáka sluší.